Takže já zdravím, moje McStron a tohle to je Macko. Čus! On se tady schovává a jdeme dneska hrát minihru Sky Giants, kterou nikdo z nás neumí. Přesně tak. No, asi tak, no, jako, já jsem to nechtěl nikomu říkat, ale já to neumím. No, já to taky neumím. Já jdu brečet do kouta. Macko to neumí, that's what she said. No, my jsme se tak s Mackem jako... My jsme se dohadovali, kdo z nás to natočí první, protože úplně ze stejné minihry najdete video právě u Macka na kanále, ale začínám já. A jaký byl argument pro to, proč začínám já, Macko? No, ten je takový jednoduchý. Začínáš první, protože to neumíš. Jo, přesně. Já to tako neumím taky, no. Ty jo, ale ty jsi to aspoň hrál, ne, nikam, tady, hele, to třetí lobby, tam máš voting 4 z 8, jdeme tam, 3 z 8. Šlo by to? Vidím. Macko, už to neber, teď seš tady. Prostě pojď na tu čtvrtou cedulku, počkat, tak pojď na tu první cedulku, vlevo nahoře, pojď, první cedulka, jsi tam, jo, je tady medvěd, super. Ty jsi najednou úplně zmizel. No, tak nesmíš mrkat. To je nějaké čudné. Ale Macko, ty nesmíš mrkat. Ale já chci. Nesmíš, potom lidi mizej, když mrkáš, to nemůžeš. Lidi mizej, když mrkáš, dobře, radši už mrkat nebudu, protože by všichni zmizeli. Ano, don't blink. Don't blink before you... Oh shit. Já si myslím, že blinkat nebudeme, že ta tak hrozná ta hra nebude. Možná, dobrý, jo. Tak jo, Magenta tak, tým. Ale počkat mi, já nejsem s tebou. Já jsem si tě ale zvolil za mého buddy. Já s tebou nejsem. Ty nejsi můj buddy? Aha, a tak... tak to jsme znova teda, pojď lobby. To jo. Teďka už jen doufám, že to nás to tam prostě hodí, protože jestli ne, tak jako... Tak s tím asi hodím. Jo, přesně. Jo, hoď to vozem tu hlavu, hoď ji tam. Já se ji schovám do stromu. Tak mi půjč. Tak počkej, já ti ho hodím. Ještě ona mě nechce opustit. Co to je? Tvá hlava tě nechce opustit? Promá, no. Buď rád. Počkej, go team. Já jsem zase v zelených. Ty nejsi zlatý. Co to je ale? Já jsem ti poslal invite. Aha, už nemáš ruce. Takže ty jsi byl celou dobu fake buddy. No, já jsem to nechtěl říct, ale já jsem fake. A ty jsi fake, protože nejsi dost nej na to, abys byl nejfake, anebo... No, jako, já jsem to nechtěl ještě říkat, ale já jsem fake, protože... No, protože nejfake mě má tohle. Jako, jo, takhle, to je příjmení, že jo? No, no jasně, takže... Aha, ale vy jste mě nepozvali. Jo, my jsme mě nepozvali. Modrá. Oh my god, jo, oh my god. Co se tady dělá? Hele, tak jako první věc, tam máš toho Gianta, jo, je takový krásný... Jo, toho nebudu zabít, ten je náš. No, toho ani nemůžu zabít, ale tady jde o to, že musíš nakopat tyhle ty věcičky. A jaký? Tím, prostě tyhle ty věci, z toho ti padají jako kdyby nějaký ty, ale taky tím kopáním, třeba některých bloků, třeba toho zlata tady, ti padají jako kdyby peníze, to vidíš hnedka nalevo, nad barem máš tam takový... Vidím. Ježiš, Creeper! Ježišmarja! Takový ty. A prostě, čím tady kopeš prostě věci, já jsem velice otrávený z téhleté minihry. Tak to je mi líto. Ale to by mě nemělo zabít, ne úplně. Nemělo. No jako úplně snad ne. Ne, vím jak to funguje. Jen při zabití tě to mělo jako tak trošičku. Nenásilně. Au. Jo. Já jsem taky otrávený. Ale Macko, nebuď otrávený, ještě jsme ani nezačali. Ale já chci být otrávený. To snad ne. Ale ne, neotravuj. Au. Helma. Oh fuck. Oh shit. Koukej jak zářím. Krásná helma. Záříš asi jako měsíc. Na noční obloze. A já umírám skoro. Jo, a zuby máš jako hvězdičky. Žluté a daleko od sebe. Počkej. To zase jako ne, ale... Ježiši, Creeper! Ty voko, ne. Ale on nás má rád. To je výbuch emocí. To je možný, že nás má rád, ale já už tady pomalu umírám, až přijde on za mnou a řekne, obejme mě a zabiju se. Málem, tyjo. A dělá se tu ještě jakože něco krom kopání. Já vím, že chráníš Gianta a zabíjíš Gianty. Pevně se kope teda. Tak teďka, tady si vykopej ten bločík, tady ten goldovej, protože... Kopu, máš další kopanej. Kopu, teďka ano, z toho dostal jako kdyby nějaký coiny, tak pojď za mnou a musíme najít tady villagera někde, on tady někde bude schovaný. No já jsem ho právě nenašel, tam jsem byl. Počkej, tak on tady někde, ale musí být, to ne. To mi neříkej, že... A tady je, merchant, motherfuckers, jej. Takže tady ho máme, a Rupert, a u něho si můžeš kupovat věci. Třeba meč si nekupuj, protože tady máš diamanty, mě z toho spadly. Ale prostě tady jde o to, že teďka si ještě můžeš jakoby vykraftit věci. Každopádně, k nám lidi budou teďka chodit z obou dvou stran a prostě ve prostředku něco je. Tam jsem jako ještě nebyl, když jsem to hrál, jako jo, tam jsem se jako nedostal. Ale prostě něco tam bude, třeba tam budou ty vogo nějaký, ty vogo nejlepší výběr věci, se kterými zabijeme všechny jedním kliknutím prstíku. A já mám meč. To zní dobře, to zní dobře. To bych bral, no. Jako. Mám meč, ale chceš ještě diamanty? Ne, dobrý, dobrý. Ale u něho si můžeš koupit třeba tady Speed Potion za 300 goldů, což sice jako docela moc, ale jako na to, že prostě půjdeš rychleji jak Sonic, tak jako to se neplatí. No jasný, jasný, každý chce být Sonic, já to chápu. Ano, víš jak zrychlíš svůj počítač, hodíš do něj plišáka Sonika. To je zaručený způsob. Doporučuji. No počkej, co? Další výbuch emocí tady, já jsem si koupil na kluk, to byla dobrá investice? Já si myslím, že jo, protože oni, koukej, oni jako budou za náma chodit těmadle směrama. Aha. A počkat, aha, to je Rupert. Tak nic, už jsem si myslel, že je nepřítel. No právě to vypadalo. Tak koukej, já jsem se nakopal 9 hlíny, ano. Tak se tak nastavím do prostředka, možná tam něco. Tak a bude. Já ti tam dám jeden cobblestone a jdeme na to. Ok, tady je enchanták, se kterým si můžeme něco enchantnout. Tomu je třeba potřeba, to je anvil. Pozor za tebou! Ne, můj meč! Shit, já žiju ještě, ale nemám meč. Počkej. Já jsem ho totiž omylem vyhodil do vojdu. Proč to děláš? To bylo omylem, já jsem totiž enchantoval. Dobrý, máme ho, super, dobře mi. Můj meč. Dobře, hele, tady máš, koukej, 2 diamanty a ještě tady máš stick. A to máš meč. Ale nesmíš je řezat těma diamantama, takhle to nefunguje. Já jsem je řezal sekérkou diamantovou, což možná není tak jako dobrý, ale vypadá to, že k nám jde nějaký chlapeček. A chce nám, nechce ještě zabít, ale je to zelený, takže mi potom na něho můžeš použít třeba ten svůj luk. Pačkej, no já už jsem ho použil. Ale já si teďka vezmu to a valenčantuju si to na level 2. A mám sharpness 1. Jestli chceš, tak se pojď semka valenčantovat, tak ti dám tohle lapis, já můžu toho. A tady máš lapis. Děkuju. Já se rychle najím, protože mám tohle. Mám tady oveččí maso, který jako je určitě super, ale já ho rád nemám. Dobře, ale prosím tě, kde jsi viděl chanting? Tady koukej, tady takhle nahoře, tady na tom jeřábus, tady. A já teď zatím nakopu ty coiny, protože oni ty coiny jako kdyby zůstávají, sice ne tolik, ale zůstávají ti nějaký coiny a prostě čím víc těch coinů máš, tak tím víc těch zase zůstane, že jo, jako kdyby. A my jsme tým modrý a my zatím jsme na 100%, takže nás jako nikdo nezabíjí. Každopádně zatím je na tom nejhůř tým magenta, takže jdeme, asi potom půjdeme po růžu, růžový jeden je tady u nás, jaký trašák, on se počkej, zrovna se oblékám. Nebo já ho zvládnu sám. Dobré. Cože? On počkej, zelený. Už je mrtev. Kde je? Ne, dobrý, jenom jde k nám akorát, zatím to vypadá bezpečně. Tak to není dobré, to musí jít po něm. Já jsem po něm střílel. Počkej, já to obejdu. Tady... A počkej, tady shit. Mám ho. Prostě něco. Mám ho. A dolů. Tady prostě bouchá jen tak TNTčko. Tohle bylo dosti vohubu. Ježišmarja. Tady ve prostředku je prostě nějaký boss, jak se jmenuje, takový ten velký vesnicama, ne, takový ten vesničan. Golem. Ano, golem, přesně tak, jako a má šén? Hele, nevím, ale má velký ruce a odhazuje mě s nima. Třeba mě nemá rád. Já mám dojem, že jsi něco vzal a teleportoval ses do pohádky, ty jsi úplně někde jinde. Já jsem furt na tom prostředku. Já jsem furt tady, ale on mě prostě odhazuje. A už jsem jde zase. Kdo? Ten golem? Ne, ten zelený. A je zase dole, že ho to baví. Já mám štěstí, mám 2000. Já se mi vyhodil. Já myslím, že hlavně náš Giant má docela štěstí. No to jako jo, ale já mám 2000 coinů. Já mám hlínu a nikdo se sem nedostane. Jo, kopeš 2013? 2225 dokonce. A myslím 2013, to byl ten Minecraft song. Počkej. Jo, já už asi vím, o čem mluvíš. A nebo 2012, já už nevím. Ano, tak ono může být všecko. Co to je za partikly? Kde? No, a to byl on. To byl přesně on, ty jsi umřel. Kdo? Jo. Magenta jsou mrtví. Tak to je ale to nejsme my, to je v pohodě. To nejsme my. My jsme ti nejlepší tady. V pohodě. Já se teda jenom chci omluvit, že tomu nerozumíme, ale to je naprosto nová minihra. My jsme si řekli, že to prostě musíme prozkoumat. Jo, to je naprosto normální, že my tomu nerozumíme, protože vy tomu nerozumíte taky. Tomu nerozumí vůbec nikdo tady. Ale jsi to ty, nebo jsi mrtvej? Jo, jsi to ty, dobrý. Já už mám 2007, ježiši. A to byl zase on. Já bych si možná skočil semka. Tak si tam skoč, odskoč si. Vypadá to. To ten týpek má lůk. No, potřeboval šípy, já si půjdu koupit. Počkat, tady jsou tady šípů. Já mám 24 šípů. Tady je šíp. Tak tu máš šípy. Děkuju. Já bych se s němu jakože snažil proto proskákat, jenomže oni mají jako docela dobrou ochranu, oni mají, oba dva mají luk. Je důležité na té ochraně pracovat, Macko. Přesně tak, a já proto si teda říkám, že si půjdu koupit, protože už mám skoro 3000 coinů, což nechápu, jak je možné. Počkej, co to tam je? To je zelený u nás? Ne, to je zelená u zelený. Dobrý, zatím to vypadá v pohodě. A okay, kurňa, potřeboval bych do každé ruky jeden luk a ty bys mi to mohl natahovat. A tak jako to není zase tak špatný nápad, to by mohlo být dobré. Já si myslím, že by to chtělo možná spíš balistu. Okay. Ten giant, já jsem taky u zelených a pokusím trošku zabít toho gianta. Aspoň trošičku, a on skáče, on je naštvaný. Jdu k našemu giantovi, potřebuji pomoc. Pomoc. Já jsem taky zrovna u zelených, takže já se pokusím prosít, ale... Ježiši, na Maria, na mě úplně skočil ten jejich zelený. Maria? Oh shit, no Maria ne, ale on... Už vidíš všechny svatý. Oh shit. Ne, oni nám střílí do gianta. Počkej, my to musíme zastavit. Ale ty nesmíš domírat. Ale já žijem už za 3 sekundy. No tak nám pojď zachránit tady gianta. Moje ruka, ok, jsem tady zpátky, mám 2000 coinů. Počkej, 2000 korun? Počkat, coinů, počkat, já vím, jak to uděláme. Musíme ho zastavit, kup nějaký bloky. Koupil jsem, koukej, skáču. Proč jsem koupil růžový? Já jsem koupil růžový to sklo, ok. Já jsem chtěl říct, že já to neberu seriózně, když to stavím z hlíny, ale ty to bereš úplně na nový level. Já jsem to neplánoval, jako ono to přišlo samo od sebe, ale to je špatné, že... Držím ho dál, Macko, potřebuji pomoc. Já se snažím teďka, z druhé strany k nám jde zelený, ty vogo. Jo, toho jsem naštval. No, tak ten je naštvaný a sportžener k nám a zabíná našeho gianta. Tak, zomrý. 9, 8, 7... nobody, xxx, zomrý. To je jako ten vtip? No. Pane paciente, budete žít už jenom 3. 3 co? 3 roky? 2. Ne, další oranžový! 1. Oh shit! Počkej! Já mám půlku srdíčka, to je špatné. Pikachu, cože? On jde po nás, Pikachu? Ne, to není možné. Je to možné. Vytáhněte svoje Jolteony. Počkej, já si musím teďka koupit nějaký instant health, boom. Bože. Takže, co si můžeme koupit? Já si koupím luk a šípy a koupím si bum bum bum. A on se tady zastavil! Nic takového. To je ale sníjar. No to ne, to. Zbijeme ho. Já ho budu mlátit, počkej. Ne, už ho biju. Z druhé strany. On se zastavuje. Já ho taky zastavím. Počkej. Já ho mlátím přes... Jo, máme ho. Rampage. Krásný, jsme proděravili jako... Ty to ukázalo, že dostanu víc coinů, když budu lidi zabíjet. Tak snad nejde zabíjet teďka týpek, protože oh shit. Ne, já ti pomáhám. Co to bylo za zvuk? Nevím! Hele, přeřízli jsme ho. Počkej, oni nám střílí na gianta. Jo, ale my tam máme sklo. Oh shit. You don't have space for that. Já nemám místo v inventáři. Ten chlap je zvíře, on nepozná sklo. Respawn beacon trip, mine sentry. No teda tohleto. Tak si můžeš koupit dokonce i sentry, ale za 4000, no. Já si myslím, že taky koupím sklo. Já asi koupím znova spítku, protože jako... Já tady potřebuji, já budu běhat, já mám nápad, já poběžím, desenka zase nějaký, desenka zase zelený a já jdu zase po něm, protože xxx nobody xxx. On si vzal takovou špatnou, jako kdyby, řekněme taktiku, že prostě skočí dolů, ale řekne nám další zeleným, bože. Počkej, jeden jde do budovy. No a jeden je tady takhle, budeme ho tady šikonovat. Červený a zelený, mlátíme se všichni dohromady. Jo, to seš ty? Jo, nějak to zvládlo, počkej. A zase na nás střílí, já se do nich budu střelit taky. Pojď po té cestičce, veď... Macko, já nevím, kde jsem ten pocit vzal, ale my si to vůbec neumíme. To jako... Ale oni to taky neumí! Dobré, ok, týpek spadl, já půjdu po něm. Jakže spadl, já ho shodil. No nebo ty jsi ho shodil, tak to je super, já myslím, že spadl, ale tak vypadá to, že je blbější. Počkej, ale neříkej to mému svědomí. Ok, tak ten je dole. Ten je dobrý, dobře ty. Já bych skočil tohle, jenomže tady, ok, on tady byl ten giant a už tady není. Instant damage, ok, let's go. A já jdu po tady tohletom žlutém, červeném nebo zeleném. Pomůžu. Už ani barvičky neumím, ty vogo. Macko, okay, nepotřebuješ barvy, pod mě jsme všichni černí. No, a... Jo, rampage! Znáš takový ten pocit, že ztratíš bílého kamaráda ve mně. Nám zničili... Oni nás eliminovali. Ale nevadí. Aspoň jsme zjistili, že ve tmě jsme všichni černí. Ano, to je moudro dnešního videa. No ale jako na to, že jsme to hráli poprvé, tak se nám to jako dokádářilo. Ale jo. Já bych řekl, že jo. Já si myslím, že nám to docela šlo, ale v každém případě bych to ale ještě jednou. Já si taky myslím, že dáme ještě jednou. Necháme se také zostudit. Ano, přesně, necháme se zostudit po druhé. Tak počkej, pojď lobby. A nebo... Ok, no. dvojka startuje. A jo, máš pravdu. Víš co, ono totiž, když to teďka odehrajeme ještě hůř než předtím, tak ta první hra bude úplně hvězdná. No počkej, vidíš, já jsem ti poslal invitoš. A jo, Macko, invite send to Macko. Počkej, jak jsi to přijmul? Click here to accept tam ukazuje. A kliknul jsem a mám to tam. A mám tě v ruce, again. A utíkám s tebou. Aha, už tě mám taky v ruce, proto to tam nebylo. No tak to jo. Počkej, a kde vzali tvoji druhou hlavu? Oni mi ji okopírovali, to je čínská plastika, 3D, víte, vytisknutá. Číňané. Okopírovali, ne nějaká... No, kopírujou. Oni kopíruješ. Mě dostudili mě. Kopíruješ. Tak z toho hlavně nesmíš splíst tu hlavu. No, takže lidi. Dobře, tak jo, jsme modří. Už to, teď už tomu úplně rozumím. My jsme zase modří. Ajajajaj. Oh, tak růžový je zrovna tam špatně, protože je zase jenom jeden. Ne, Creeper! Dobrý. Creeper byl taky jeden, ale ten na tom teda byl hůř. Tak jo. 1-0. Ty vogo, tak už mám 2 diamanty, ty vogo. Já to tady úplně prostě, já jsem tady diamantový král z toho, tyjo. Takže za minutku budem do prostředka, tyjo. Tady máš sexy košilku. O, děkujem, pan velkomožný. To si vem do boje. Já vám tady hodím sexy botičky. Sexy kaťata. Já bych si řekl, že bychom si potom mohli jít do toho prostředka, vzít ten enchanting semka, protože když nás napadnou, a tak abychom si mohli ty věci však enchantovat jako pořádně. Počkej, myslíš třeba z toho jeřábu? No. A myslíš si, že to vůbec jde vzít? No hele, pokud ne, tak zjistím, že jsem jako slabý, že neutáhnu ani enchanting, ale pokud to půjde, tak budu vědět, že můj workout byl k něčemu. Takže aspoň něco. Já si myslím, že... nechceš sekeru diamantovou? Jo, děkuju, já tam máš šepičku. Děkuju, tak to už jsem skoro kompletní. Ne, já jsem jenom chtěl říct, že jsem tam ničil nějaký bloky a právě, že to nešlo, ale nevím, jako možná to jde ve skutečnosti. Tak, jestli to nepůjde, tak budeme smutní. A chceš diamantový mečando? Ne, nechci, děkuju. Tak já ti ho i tak hodím, ale už mám 2. Já ti ho hodím i tak. Dobrý, já právě mám taky. Tak já bych řekl, že bychom mohli teďka investovat trošičku do toho obstavění toho bosáka. Chceš říct do tohohle, co teď dělám? Přesně tak. A já tam zase hodím nějaký profesionální barvičky. Ano, protože přece tam. Proč ne, že jo? Hlavně já nesklo. A barvičky. No, tak ono to sklo jsem tam nekoupil. To tam bude, aby šel vidět, koukej. Aby viděl ven. No, aby se necítil stísněně. Protože když je stísněný, tak je volat na linku bezpečí. No, to taky. A když volá na linku bezpečí, tak je v něco nepořádku. Tak to značí, že to bude nebezpečné. Tak jo, když váš Giant volá na linku bezpečí, je to zlé. Přesně tak. A tím se budeme muset řídit. Takže, já jsem tady obestavil našeho Gianta úplně nahoru. Dokonce jsem musím dát jednu Iron Ore. Proč to dělám? No. Ty já našel i Česku tady takhle. Oooooh! Takovou skovanou tady nahoře. Oh, a! Všímej si mě. Dobře, nebudu skokat jinam. Nebudu muset tě všímat, tak jo. Já si asi skočím do toho prostředka. Něco enchantnout, ale já nemám bloky. Tak já tady naberu bloky. Já tady mám 2 hlíny a lapis si vem. Děkuju. Klidně. Shit. Tak, hopiky. Ale kdybys dával sharpnessy na ty meče, tak klidně enchantuj oba, já to s tebou pak čenižnu, zatím tady budu hlídat. Ok, tak mi ho hoď, já jsem to totiž jdu zpátky. Aha, dobře, tak tady máš, počkej. Tady má. Nice, dankeschön, mám ho, super. A já jdem tam všetkých. Já koupit luk. Já si jdem koupit... No, já nevím, co si jdem koupit. Macko, říkal si čínská hlava, ne slovenská. Dobré, tak čínsky zase neumím, tak nevadí. Každopádně mám šarpné 7 na obou 2 mečech. A našel jsem zlatý tady důl na penízky. Dobře. Už mám zase 1600 skoro, ne tak 1300, špatně počítám. Takže už se dostáváme do středověku. Už jsme u Karla IV. A vidím tady oranžáky, jak tady něco tady kopou, ale já jsem jednoho z nich zhodil a druhého z nich taky nepokusím zhodil. On mě zabíjí, ajaj. Vypadá to, že on je nějaký moc dobrý. To tak až umřeš, tak hlídej Gianta. Ty vogo, ten nějak skáče. Teď nám neuteče. Doskákal. Počkej. Dostal jsem 200 goldů a už mám rok 2108, dobré jo. Tyjo. Já tady nakopu co nejvíc tady těch goldů, co to půjde, protože čím víc těch goldů, tím víc si můžu dovolit obezpečit obranu naší... obezpečit obranu našeho obrněného obra. To je fáro. To je... Krásný. Fáro? No to se musíš podívat, tady na jednom ostrově je normálně auto. No tady je auto. Sebereme, pojedeme pryč. Takže my jsme zase tohle není GTA, Macko, to není GTA. Ach, a, takže nemáme řidičák, ach jo. No a jo, ale ne na Minecraft auta. Ajaj. A kde seš teďka? Já totiž tady nikde nevidím. A dal bych ti tvůj mečák, tady ale se já... přestřeluju se zelenýma. Aha, počkej, takže kde jsou zelení? Musíme rychle zjistit, kde jsou zelení. A tak, já se rychle najdu. Strana zelených, počkej. Strana zelených, ajajajaj. Super, někdo už jim tady masí očividně Gianta, tak počkej, já se tady schovám. Já se tady teda rychle koupím... A počkat, ne, tak to nejseš ty, to jsou jináčí kamarádi. Ty, no, to nejsou kamarádi. Hele, já jsem zrovna u Gianta. A akože nič tu nie je, zatiaľ. Nic nevidím, takže já budu kopat dál tady ty penízky, až máme tolik peněz jak želez, ať jsme z toho úplně bohatí. Já tam vidím, jak ten Giant úplně skáče. Tam jo, jo, ty, to jo. Jsem já u něj, jo, jo. Jo, tak takhle, tak víš, tam spolu tancujete, skáčete. Ajajaj, a mě nevezmete na párky. Myslím si, že to máme v kapse. Jo. Já ti přinesu tu velkou mrtvolu. Chceš ucho? Já bych radši chtěl mořeček. Mám je. Vidíš to? Teďka jsme dokonce zabili jednoho Gianta. No, to už oproti minulé hře. No, to už oproti minulé hře, to už jsme na tom mnohem lépe. Ono, my jsme totiž nebyli dost akční, než jsme se vlastně rozkoukali, co máme vůbec dělat, tak no, jako... My jsme první jako kdyby zjišťovali, jako, jak to tady chodí, jestli budeme mít kamarády, jestli jsme, že kamarády nebudeme. Friendly? No, friendly. Asi tak, no a teďka zjišťujeme, že budeme nejlepší, když půjdeme na tom sami. A já tady zjišťuju, že už mám ty vogo 3000, no skoro 4000, budeme moc koupit turecky ty vogo, budeme tady moc mít ochranu. Tak, bum, a mám 3940, 950, ty vogo. Ha, ježiš, je u nás! Vidím ho! Já ho jdu po něm. A už jsem ho praštil. Jo, nice. Zatím máme furt 100%, ty vogo. A, hajs. Ale už jsem šel. Počkej, tady je druhý. Oni šli do nás. Tady je druhý! Ale, hej, ten do mě ale nějak moc, ok, zabil jsem ho, ale jako tak, já skoro umírám. Počkej, Macko, on se schovává do zadku našeho Gianta. Cože? Ano! Ne! Tak takhle ty do mě. Ne, tak vysoko nevyskočí dobytek. Super. Já jsem ho sice vyžral, ale nevadí. Ne, to nevadí, ochránil si naši lásku. Máme 4500, dobře, tak já jako nevím, kde to upřímně beru. já popravdě taky nevím. Tak počkej, já tady vyhodím věci, které boty si tady koupím, šípy si koupím a možná je co k snědku? Chceš dort? Klidně, já tady mám sentrinu. Já tady mám sentrinu, tak já ji hodím takhle semka. Počkej. Uděláme dortovou hradbu. Čum na ní, jak tady kouká. To je sentrina? No tak ji počkej, já ji ohradím dortama. Já ti hodím ten mečák tady. Jo, mečoun, děkuju. Tak počkat, oni půjdou zase k nám, tak já bych zkusil, že... Já bych zkusil, že to by tady zůstal, já bych zkusil se k ním infiltrovat. Oh shit, jsem kamen spadl. Infikovat? No, infikovat, infiltrovat, už se na mě podíval, už ví, kam mám namířeno a už ví, že jim jdu všechno zabít. Nebo nevím, podle toho, no, když já tady radši budu hlídat. No a já jsem zjistil, že mám, fuck, že oni tam mají enchanting, tak mu to možná asi jde, anebo si ho koupil, nevím, nejsem si jistý, já mu ho seberu. Dobré, sebral jsem enchanting, jdu zpátky k nám. Ten se nehodit. On po mě střílí lukem, tak to je špatné, jelikož já luk nemám. A navíc nemám ani bloky, takže to je docela špatný. Dobře, takže teďka jdu na výpravu já, běž domů. Za mnou, shit! Dobré, zhodím ho, dobré, zhodil jsem ho. Zatím u nich teďka nikdo není na 10 sekund, nice, náhodou rychle zabije toho drona, ty vogo. Ne, dobrý. Oh shit, tam nahoře, ten jeden fialovej, nebo růžovej tam nahoře. Počkej, kde nahoře? U oranžovej, on tam prostě je v tom baráčku vedle. OK, no a vypadá to, že tady ten boťák, ty vogo, co kecám. Že možná umře, ne, boťák. Aha. A už jde po mě zase oranžový, ale já si myslím, že mu natrhnu zadek zase, že ten odletí až do vesmíru, ty vogo. Promiň, já nejsem chůva, já jsem přišel taky. Děkuju, teďka budu potřebovat, A pozor, další! Mám půlku srdíč, Neboj, pomáhám! Dobré, já už jsem sice mrtvý, ale... Dobrý, mám ho! Zabij, rychle zabij, já tam rychle doběhnu. Nemůžu, on skáče. To je jedno, zabij ho i tak, on prostě do něho střílej lukama, šípama, všema, prostě to zabij. Jo, náš zombík nebo Giant má 69%, no tak jako... kurňa. To je zajímavé. No nic, nevadí, no ale krásné číslo, ano, bohužel, okay, ano, ale... Já se infikuju zase, tady semka. Ano, já jsem si stoupil trošku špatně, no. Ale já nevadí. To, klidně to dostřílim jako lukem prostě, to není problém. Jo, tak střílej, what the fuck, ten mě... Počkej, já si ještě koupím nějaké šípy. Já tady z tohohle oranžového týmu mám takový menší dojem, že jsou nějací jakože až moc dobří, jakože by to mohlo hraničit až s cheatováním tohleto. To máš možná pravdu, ale my je porazíme. Já si myslím, že jo, a já mám furt ten enchanták, takže já jsem tenka hodil enchanták a... Hej, já nemůžu odtud bohužel střílet jinam, protože tamhle ten mě zneklidňuje. Ale! A zleva jde taky! OK, tak počkat, já si rychle skočím pro luk, abych mohl taky něčím střílet, protože zrovna nekrám čím. A mám tady... Oh, nemám, OK, tak musím počkat asi tak 5 sekund, než se mi znovu nabijou penízky. Oh shit, já jsem jeden týpek, au, OK, já jdu po něm. Oh, já jsem se vystekl! Počkej, co? Dobré, vidím ho, jak jsem ho zhodím. Tady je, já ho zhodím. Hej, ten má na tom meč nějaký knockback, nebo nevím. Aha, tady je! Já fakt jakože nevím, co to prostě je, ale mě odhazuje až do vesmíru, ty vogo. A jako... Oh, dobré, tenhle ten je mrtvej. Ale naše turetka ještě nevysílala ani jednou, tak jako co to má být? Ona se úplně jako fláka a tenhle ten týpek jde do toho baráku, takže já jdu po něm. Ne, kurňa! Oh, já ho vidím. Super, aspoň někdo... Všiml jsi, že náš ostrov má díru? What? Hele, počkej, někdo jim zabíjí Gianta! No, nám taky. Jo, ale to je dobře, protože oni se despawnou, takže nám ho nezabijou. To 9,8... Jo, to je ten růžovej! Chápeš? Nice, ale i tak, počkej. To je super. On po nás, no, po náš víru nejde. To jsem si cinknul. Nice, ty vogo, krása. To bude souboj titánů, Macko. Přesně tak. Jako, ale ten, já si myslím, že... Nemáš lapis? Ale lapisů mám tady přesně 7, jsem ho děkuju. A já si myslím, že já rychle, dokud ten růžovej nebo oranžový nebo co to je za barvu, je pryč, že po něm rychle skočím a půjdu ho rychle zabít, než on přijde, protože ono by tou chvilku, u něho bude určitě chvilku trvat a ty než sem dojde, oh shit, teďka mě tam zase zabil ten giant, dobrý. Takže já určitě utíkám, ten růžovej nemá zatím vůbec ponětí, že já k němu jdu a že mu jdu rozbít giant a ty pojď za mnou taky, protože jestli si to povede, tak ho zabijeme úplně nádherně. No počkej, ale tamhle na nás někdo rašuje. No to je ten... Proto já asi musím zůstat. OK, tak teď zůstaň, já ho mezi ním teda zabiju. Ono to vypadá, že on asi pojede dřív jako že... A ne, on je u nás, on je u mě. On zmizel. Ne, on je u mě. No tak tohle to jsou paranormal aktivity. On má zabije. Dobré, nezve. Na mě hodil poison. Co to má být? Jsi mě tady potrávil, otrávil, ty voko. Co jsi mi dal na jídlo jako? Jsou nechutnější věci. OK, žiju. Rychle než mi zabije ten giant, protože on skáče, tak on ubírá, já mám půl kusu pička. Dobrý. Oh, dobré. Počkej, já ti pomáhám, střílím do něj. Nice, přesně to potřebuju. Dobrý, já ho dodělám, v pohodě. Neboj, to je v pohodě. Oh shit, já... V pohodě, máme ho. Nice. Oh, krása. GG. GG, matko, GG. Prej hex. Hevrec. Ale jak, jsem spokojený. Prej nás natočil, kámo, my jsme v háji, on nás natočil. Ale Macko, oni nás zabanujou. No, tak to bude smůla. My půjdeme do Azkabanu. To bude smůla tohle. To bude hrozné. Najdeme jináčí server. Ale, pane Macko, pojďte na lobby. Já jsem na hubu jeden. Hub jeden, počkat. Hub myslíte? Ano, hub jedna, habík. A už si taky nahoře jsem správně, a super. Takže v každém případě já ti děkuju, že jsi sem tohleto zahrál. Já jsem teda myslel, že nám to půjde hůř, ale jako tohleto jsme vyhráli krásně, já jsem s námi spokojený. Úplně jsme je rozdrtili, ty vogo. Ale úplně. naprosto. Přesně tak. Dobrý. Tak jo, takže jak jsem říkal, mrkněte ještě k Mackovi, protože by tam mělo být video ze stejné minihry a... Přesně. My už máme cvik, takže jdeme na to. Mějte se pěkně, díky moc, dobrou noc a čau.